Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, kde si ukážeme dneska karty, které máme na prodej. Pár dní jsme se neviděli, je to způsobené tím, že se mi podařilo vylít si kafe do notebooku, tudíž jsem ho musel dát opravit. Měl jsem nějaký náhradní počítač, ale na tom pochopitelně nešlo dělat moc grafika a hlavně videa. Teď už mám zařízený druhý počítač, dnes se notebook opraví, takže se můžu pustit do toho dohánět videa, takže pokud všechno půjde dobře, měli bychom mít dneska tohle video a snad ještě jedno, minimálně by mělo být další zítra a další v následujících dnech, protože od toho obsahu je hodně. Na co se dnes podíváme, bude to takový zbytek hokejových karet, které mám na prodeji z té poslední zásilky z Ameriky, pak u nás čeká samozřejmě ještě basketa mám a nějaké sbírky, ale chtěl bych vlastně hokej co nejdřív dostat do nabídky, takže se podíváme na to a pak se podíváme na sbírku, asi rozpuštěnou sbírku Kubalíka, která nám přišla na přeprodej a nějaké další karty z přeprodeje, které už se objevily v nabídce. Začnu teda tohle hromádkou, včera jsme přidali Stager, Credentials a podobně. Takže tam byla třeba tenhle Van Disbrook a Credentials vlastně parádní ty debut Ticket Access, byl tam Vejmelka, Janiník na téhle Clear Cut, kdyby variantě podepsané do 99, jsou krásné. Byl tam i třeba tenhle Colorful Characters Phil Kessel. Jsou takové raritní inzerty vlastně z Credentials. A dnes to doplníme, přidáme nějaké Allure, co máme zpracované, tak tady krásný Ivan Prosvetov. 5 z 10, Purple Diamond, patch autograph, krásný patch Arizony. A přidáme nějaké Synergy, otevírali jsme vlastně dva boxy, protože byly za zvýhodněnou cenu, tak jsem otvíral dva boxy 21 na 22, takže přidáme to a přišlo něco na přeprodej a tam třeba tyhle rookie karty Kayla Makara, rookie journey do 999 a exception beginnings jsou krásné do 999, 19-20 ročník to je a přidáme taky další SP Signature Legends a mezi nimi bude i tenhle Hextall na Ultimate a Ron Hextall na Retro nebo All Time Future Watch autograf do 199, velice oblíbené karty. Tak, přidali jsme také už nějaké kubalíky, to jsou ty, co mám vlastně ve slivech a nebo přidáme a zbytek bychom dopřidávali během dneška také. Je to od Vojty Pajka, kterého tímto zdravím. A myslím si, že teda bych asi rozpustil sbírku kubalíka. Tak nějaké retro Rock Retrospective, vlastně Jersey, to jsou ty paralelní varianty debut dates. A taky Jersey a roky podpis Credentials, tyhle se mi líbí, jedna z mála pěkných karet z Credentials. Do 299. Se Synergy, to už máme zpracované v těch slivech a pod tím mám ještě co budeme zpracovat. A vlastně natáčím to teď ráno, video bude asi někdy k večeru nebo odpoledne. Takže ten zbytek dopřidáváme a tady Exceptional Young Stars, ty základní 749 zlaté do 449 a Black do 99. No a hlavně mezi Synergy bude tahle krasavice Synergy Autograph Black 4 z 10. Jo, parádní. Parádní podpis. Měla by se tam objevit i tahle In the Game vlastně Sigil Rocky, Dominic Kubalík, Sunbury Wolves, taková raritnější, tady ty Game Day Moments, vlastně Rocky set, Top Shelf, nejsou moc časté u nás, Sub-Zero, Rookies Trilogy, varianty, Parkour, to už jen tak projedu, co tam všechno bude, Parkour Rocky, OPG, paralelní varianty, Skybox, PMG Purple, podpis a tady krásné Engrained Rookie základní a ta Ebony myslím do 49, nádherné karty Rookie z SPX dokonce dvě, klasická SPX Premier Rookie a Premier Rookie Backdrop Swatches, takže nádherné karty Kubalíka pro doplnění sbírky a tady je vlastně zbytek mých karet z Ameriky na prodej, co jsem už neroztřídil jednotlivě nějak tematicky, plus tady tenhle zbytek, který k tomu ještě dopřidávám, který ještě nemám zpracovaný. Takže tady Synergy,
opět Cast of the Greatness s John Gibson. Přidáme také hodně upíčí Platinum. A tam bude tahle Pink Pulsar, ty jsou vlastně z těch blástrů. Hot Magma, Nathan MacKinnon do 499 a Marian Studenič Seismic Gold 10 z 50. Overtime série do 99, paralelní varianta Carey Price, nějaké starší kousky SPX, Winning Combos, Mario Lemieux, Mark Messier, je to 8-9 ročník. Tyhle jsou vzácné, Peter Bondra, Atomic 2001-2002, premiér date 1920. Holo Gold, Pacific Paramount 2000, Curtis Joseph do 199, dvě 25 karty, Mariana Gáboríka, Limited Gold, Limited Spotlight Gold, Limited 1112, Limit 5 z 25, a tyhle silné, Dominion, Panini Dominion, vlastně Gold, paralelka k gradové kartě 6 z 25 za Columbus Blue Jackets. Nějaké podpisy, Glacial Graphs, Ice, tenké Vojtek Volsky, Tomáš Tatar, to není špinavé, to je vlastně kdyby efekt nějakého ledu, taky mě to nejdřív vyděsilo. Future Watch Retro, Jan Jeník, z těch novějších, a tady krásný podpis Premier Collection Signature, Jose Theodore, a pak tu mám nějaké exkluzivky z ročníku, kdy vlastně už se špatně schání ty limity. Jose Theodore, 37 ze 100, ročník 8-9. Mika Kyprosov, to je ročník 7-8, 92 ze 100. A to je ještě Marc-André Fleury, to jsou 2006-7, tady 26 ze 100, je limit ještě na zadní straně vlastně. Marc-André Fleury a Roman Turek, tohle jsou 2000-2001 a 20 ze 100. Mám strašně rád tu masku Romana Turka v St. Louis Blue. Roman Turek tam bude mít více karet, tady je za Calgary a Project Mass Collection View from the Cage jersey a tahle krásná Black Diamond Game Gear, vlastně Game Used Leg Pad, tady je vlastně kousek betonu a to jsou 2001 Black Diamond, parádní kousek. A pokud už takové kusovky, které jsem vlastně někam nezařadil, ruky Jiřího do pity, Radka Martínka z Private Stock, Craig Anderson do 25 na Limited, Grease Cleaners, tyhle ty krásné Panini Contenders, Silver nebo Spotlight, už nevím, do stovky jsou také silnější, hemský Habibulin, krásný insert Full Force, Hal Oates, paralelka, kde má vystouplé vlastně ten efekt Phil Kessel, červená do stovky, OPG, vlastně Black 8080 Jake Allen, Black Border Alex Talok, Hometown Heroes, Jaromír Jágr, Jeremy Ginla na In The Game, Melmo Rabida 2003-2004, Ruby do 200, a pak oblíbené OPG 8-9 a tam trofeje a tady Stanley Cup, asi ta nejzácnější trofej, krásné Zenit The Cup, Chasing The Cup, Eddie Belfour, Checking the Pet Spinecle, Be a Player, Curtis Joseph, Curtis Joseph na Gold Label, Class 2 Black, že má černé to logo. A tady dvě karty, které už mám dlouho a přemýšlím nad nimi, že si je možná schovám, a to jsou ruky Jonathana Tavese, které už několikrát jsem zmínil, že je nedoceněný, pro mě jeden z nejlepších hráčů vlastně uplynulé dekády a myslím si, že jasný Hall of Famer, kapitán třikrát vítěz Stanley Cupu, takže ty jeho karty jsou docela hodné oproti tomu, co stojí hráči, co ještě nic nedokázali. A zakončíme to tady třema opět 25-kový Gáborík na Upper Deck Champs 15-16 Silver a tady tato Select 13-14 Fire on Ice. Vlastně kdyby ty Selecty jednu dobu v tom blázinci vyletěly strašně nahoru, teď se to samozřejmě srovnalo, protože to byla, nechci říct, hloupost, ale ty řadové karty furt mají nějakou hodnotu, ale ne tak vysokou, nicméně tenhle insert z toho ročníku jsem pořídil relativně levně, ale aktuálně se poslední prodal za nějakých $30 a vystavený za 50, samozřejmě to není moc jako
moc dat k tomu, aby se nějak posoudila ta cena, nicméně to určitě zajímavé, ale třeba pro mě zajímavější je tahle karta, a to je Zenit Quest for the Cup 2023 a na ní Henrik Zetterberg Rookie v Gold variantě, taky nedoceněný hráč, jeden z nejlepších v těch letech 194-325. Takže to byl takový rychlý show and tell, čím začneme zase. Čím bych chtěl trošku dohnat ty videa, abych měl nějaký podklad k tomu, jaké karty přidáváme, a vrhneme se tak na další videa. Mám tam několik zajímavých videí, dejte si odběr, abyste o ně nepřišli, a dejte si odběr i kvůli soutěži, protože soutěžíme o box Upper Deck Premier 2021-22 v hodnotě 6000 korun, a proto, abyste ji získali, stačí být odběratelem našeho kanálu a odpovědět na následující otázku. Pokud odpovíte na dotaz pod tímto videem, získáváte jeden hlas do závěrečního losování. Soutěž trvá od začátku října do konce prosince a v lednu potom vybereme vítěze. Za každé video získáváte jeden hlas, můžete tak okomentovat i další videa v tom období od začátku října do konce prosince a zvýšit svoji šanci získat tenhle box. Já se na vás budu těšit u dalších videí, které už mám natočené. Měli bychom mít vlastně blástery z ročníku 15-16. Měli bychom mít vlastně další show and tell s trochu vzácnějšími kartami a také pro vás mám nachystáno něco z Extraligy, kde přidáme větší množství karet a mám tam i nějaký break. Chcete se překvapit, na víkend bych rád dohnal 22 minut Absolute Price Point, které jsem vlastně chtěl točit. Minulý víkend jsem si dal to kafe do notebooku, takže bych to rád v následujících dnech dohnal. Mějte se krásně, ahoj!